dne z Nové radnice v Ostravě. Dovolte mi. Dobré odpoledne z Nové radnice v Ostravě. Dovolte mi vás srdečně přivítat na dnešním setkání odborníků na tramvajovou dopravu s názvem Tramvaj v 21. století. Srdečně zdravím také diváky živého televizního vysílání na internetu. Diskutovat o tramvaji v 21. století dnes budou primátor Ostravy pan Tomáš Macura, předseda představenstva dopravního podniku pan inženýr Daniel Morris, zástupce dopravního podniku pan inženýr Martin Chovanec, technický a investiční náměstek. Z polských Katovic k nám dnes přijel pan Boleslav Knapík, ředitel investic a infrastruktury tramvaje Šlaskej. Z Brna pan docent Otto Polášek, vedoucí ústavu železničních konstrukcí a staveb při fakultě stavební VUT v Brně. Inženýr Miroslav Penc z dopravního podniku hlavního města Prahy. Pan Vladimír Lolek, jednatel společnosti e-expert, dopravní poradce v oblasti životního poradenství se zaměřením na kvalitu ovzduší. A pan inženýr Jiří Pol, senior inženýr společnosti Siemens Rail System Division. Dobrý den i vám. Vy, diváci živého televizního přenosu, můžete našim hostům pokládat své otázky prostřednictvím e-mailu nebo SMS zpráv na kontakty uvedené na vašich obrazovkách. Nyní už prosím k diskuzi. Pánové, pro vás na začátek stejná otázka. Co čeká tramvajovou dopravu a veřejnou dopravu obecně v 21. století? Jaké místo má tramvajová doprava při strategickém plánování v Ostravě, pane primátore Macuro? Odpoledne, dámy a pánové. Poprosíme na mikrofon. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych začal takhle, jestli vezmeme jako axiom, že prakticky každé větší město, nejenom v Česku, ale v Evropě a na celém světě se potýká s problémem životního prostředí, tak v případě Ostravy to platí dvojnásob. Já jsem si teď rychle ještě i na mobilní aplikaci vyjížděl teď aktuální údaje tady z prvního měřícího stanoviště hotspotu tady na Českobratrské a jsme aktuálně, přátelé, na 500, čili ukazuje mi to 120 mikrogramů v tuto chvíli. Já doufám, že to je nějaká porucha, protože mi se to číslo nezdá, ale ať je to jakkoliv, tak Ostrava na většině měřících stanic vyčerpala, nebo na několika měřících stanicích vyčerpala limit 35 dnů s překročeným limitní hranicí PM10 už letos někdy na konci února. Takže jestli můžeme udělat cokoliv pro zlepšení životního prostředí, tak je to naší povinností. A můžeme vést dlouhé diskuze o tom, jestli se doprava podílí na znečištění ovzduší v Ostravě 20, 25 nebo 30%. V zásadě je to úplně jedno. Rozhodně se významným podílem nebo významnou měrou podílí. Takže naším úkolem je za A ekologizovat dopravu jako takovou, a v rámci toho a tím pádem jako přesvědčit, motivovat lidi, ať ve větším rozsahu využívají veřejnou dopravu, a v rámci toho musíme ekologizovat veřejnou dopravu jako takovou. A jediný smysluplný směr ekologizace veřejné dopravy je její elektrifikace. Já osobně cestu CNG považuji sice jako určitě lepší než cestu naftových motorů, ale přece jenom CNG stále je fosilní palivo se všemi svými omezeními a nedostatky. A takže pro mě osobně jedinou smysluplnou cestou cesta elektrifikace. V situaci, kdy páteřní dopravou v Ostravě je doprava tramvajová, tak samozřejmě má smysl a velmi racionální přemýšlet právě směrem tím, aby se větší části města, které dosud tou tramvajovou dopravou obslouženy nebyly, a dává to tam ekonomický smysl, aby se tam protáhla tramvajová trať.
Tramvajová doprava jako taková je stále perspektivní, ukazuje nám to celá řada projektů ze světa i z relativně blízkých zemí a má tedy význam, není to nic překonaného. Mnozí, řekl bych, kritici tramvajové dopravy argumentují osobními zkušenostmi, které bohužel v podmínkách Ostravy vyplývají skutečně z té reality, kterou dneska vidí kolem sebe. Nicméně musíme podotknout, že tramvajové trati a ve většině případů i ty vozy, které tady dneska jezdí, jsou skutečně desítky let staré a rozhodně neodpovídají v naprosté většině případů 21. století. Takže, ať to zkrátím, ekologizace veřejné dopravy ano, podpora tramvajové dopravy ano, ale samozřejmě na úrovni 21. století z hlediska všech parametrů, to znamená komfortu dopravy, bezpečnosti dopravy, vlivu na životní prostředí, ať už vlastně i hlukem a všemi dalšími parametry. Děkuji. Pane předsedo dopravního podniku Ostravy Morisi, slyšíme od pana primátora, že považuje tramvajovou dopravu v Ostravě za neúplně moderní a to si myslím, že je pro vás velká výzva do příštích desetiletí. Co čeká dopravní podnik v příštích dekádách? Dobrý den, dámy a pánové. Já jenom bych rád potrhl ještě ty slova pana primátora. Ano, tramvajová doprava ultimativně patří mezi nejekologičtější způsoby dopravy, jaké v hromadné dopravě máme. A má svoji ekonomiku taky velmi výhodnou, protože z pohledu ekonomického ukazatele osobo kilometru, tak opravdu náklady na převezení jednoho cestujícího v tramvajové trati pomocí tramvajové technologie vychází nejlépe. My samozřejmě vnímáme, že vozový park a tramvajová trať v Ostravě tím průměrem patří spíš k těm starším v České republice a proto si myslíme, že rozvoj v této oblasti je nutno podpořit ekonomicky, strategicky a Ostrava by měla investovat do tramvají jako takových. My v tuto chvíli máme za sebou uzavřený tender na středokapacitní tramvaje a budeme kupovat 30, možná 40 středokapacitních tramvají, takže pracujeme na obnově vozového parku. Chystáme tender na velkokapacitní tramvaje, takže bychom měli zásadním způsobem obnovit vozový park. Samozřejmě to není jenom o vozovém parku, je to o tom, abychom měli ty tratě moderní a musíme investovat taky do infrastruktury. A jsem přesvědčený o tom, že budování a dobudování tramvajových tratí má smysl nejenom pro celou Ostravu, ale i pro lidi, kteří Ostravu navštěvují, protože tramvajová trať je ve všech městech i městotvorný prvek a jsem taky přesvědčen o tom, že i zaatraktivňuje vůbec místa, kud má projíždí. Asi všichni znáte, že ti, co kupují nemovitosti nebo zajímají se nemovitosti, tak chtějí vědět, jaká je dostupnost s centrem. A jestliže máme tramvajový systém, tramvajovou trať jako páteřní síť městské hromadné dopravy, tak to vlastně definuje i zároveň dostupnost centra. Děkuji. Máme dnes tady zahraniční hosty, máme zde pana Boleslava Knapíka z Katovic, právě protože i Katovice se přednedávnem zabývali rozšířením tramvajové dopravy a usilovali taktéž o evropské fondy na dobudování tramvajové dopravy v Katovicích. Tak jaké jsou vaše zkušenosti, pane řediteli, s tramvajovou dopravou a co čeká Katovice v rozvoji hromadné veřejné dopravy? Dobrý den, vážené dámy a pánové. Já myslím, že mi omluvíte můj nedokonalý český jazyk. Já ho používám ne tak často, jak bych chtěl. Ale zkusím se vám něco říct, co se děje v té oblasti tramvajové dopravy v Katovicích a na Horním Slezsku. My jsme do 2015. roku
ukončili taký dost veliký investiční program modernizací tratí a tramvajů. To, myslím, bylo vyhodnoceno na nějakých, já vám nebudu říkat těch hodnot v zlotých, já to řeknu v euro, kolem 150 milionů euro. My jsme modernizovali 42 úseky tratí, to je dohromady asi tak 63 kilometrů tratí. Koupili jsme 30 tramvajů s nízkou podlahou o délce 32 metrů. Modernizovali jsme 75 tramvajů s vysokou podlahou produkci polské Konstal Chorzów. A pak, když nám ještě zbyly nakonec nějaké peníze, koupili jsme 12 tramvajových vozů kolem 25 až 30% nízké podlahy. Na to jsme obdrželi podpůrné fondy z Evropské unie a to bylo asi tak kolem necelých 80%. My chceme dál směrovat v tým, promiňte, ale chtěli bychom dál rozvíjet tou tramvajovou trať a teď v té perspektivě Evropské unie 14-20 a prakticky 14-22 máme připravený program za přes 200 milionů euro a tu máme 40 nových úseků, a ne nových, 40 úseků tratí, v tom jsou tři úplně nové, to je asi 18,5 kilometrů. To jsou dva úseky v Katovicích a jeden úsek v Sosnovcu. I my jsme dělali konzultace, jestli v oblasti husté obytné zastavby nebudou nějaké protesty. A mám tady, jak se to vyvíjelo v Katovicích. V Katovicích za bylo 79%, proti bylo 17, nevím 4%. V Sosnovcu to vypadalo za skoro 58%, proti 42%. Tak já můžu říct, že u nás na Horním Slezsku v Katovicích, jo, v aglomeraci lidé se tramvají nebojí a chtějí, aby se ta tramvajová komunikace jako dál rozvíjela, vyvíjela. Děkuji. Děkujeme také, tak to je do Ostravy jistě dobrá zpráva. Jaké zkušenosti mají s rozvojem dopravy v Praze, pane inženýre Miroslave Penci? Je rozvoj tramvajové dopravy přijímán bez výhrad občan, anebo máte v Šárce, anebo v dalších úsecích, kde se Praha rozšiřuje, nějaké problémy? A jak je na tom Praha s uvažováním o rozvoji své hromadné městské dopravy a jakou pozici v těchto úvahách zajímá právě tramvaj? Tak samozřejmě, co občan, to názor, to znamená, že nelze říci, že všichni občané podporují rozvoj tramvajové dopravy, nicméně tramvajová doprava v Praze prošla v posledních letech poměrně zásadní modernizací, obdobně jako v polských Katovicích. V posledních 10 letech bylo obnoveno 40% tramvajových tratí. To znamená, že prošly komplexní rekonstrukcí,
a to velká část díky právě evropským fondům. V platném územním plánu je několik desítek kilometrů nových tramvajových tratí. Aktuálně jsou v přípravě současně 3 projekty novostaveb tramvajových tratí. Tramvajová doprava na tratích, které jsou mimo souběžnou dopravu, to znamená, není po nich vedena souběžná automobilová nebo autobusová doprava, tak po rekonstrukci se nám díky novým a moderním prvkům v konstrukci podařilo snížit hlučnost o 5 až 8 decibelů, což je hodnota naprosto zásadní, protože 6 decibelů hlučnost se měří v logaritmické stupnici a 6 decibelů znamená 4x menší hlučnost, než byla na stejné tramvajové trati se stejnými starými vozidly před rekonstrukcí. Současně také pražský dopravní podnik modernizuje svůj vozový park. Aktuálně probíhá kontrakt na dodávku 250 nových 100% nízkopodlažních tramvají typu 15. Děkuji. A teď otázka do Brna, nebo symbolicky, na pana docenta Poláška, vedoucího Ústavu železničních konstrukcí a staveb při Fakultě stavební VUT v Brně. Pane docente, slyšíme tady o trendech, v moderních trendech v tramvajové dopravě, které jaksi snižují ty negativní dopady provozu tramvají na zástavbu a kvalitu života v úsecích, kterými procházejí. Co na akademické půdě za nás, pro nás máte za zprávy pro to 21. století? Na co se můžeme těšit my jako uživatelé tramvají a uživatelé bytů v jejich blízkosti? Ještě jednou dobré odpoledne, děkuji za slovo. To je samozřejmě velmi zajímavá otázka, já se pokusím z toho neudělat dvouhodinovou přednášku, kterou by si ta otázka zasloužila. A samozřejmě konstrukce tramvajové trati jako takové je neustále vyvíjená, je vyvíjená jednotlivými dopravními podniky, je vyvíjená jednotlivými zhotoviteli, zástupci železničního průmyslu, buď to takhle mohu nazvat. A v zásadě vždycky je snaha zlepšovat tu konstrukci tramvajové trati a zároveň vyhovovat nebo vyhovět těm požadavkům uživatelů těch tramvajových tratí a těch lidí a občanů, kteří tu tramvajovou trať buď užívají nebo se nachází a žijí v její blízkosti. V zásadě ty konstrukce, když to velmi zestručním, směřují k tomu, aby ty tramvajové trati splňovaly ty provozně technické požadavky, to znamená, byly odolnější, byly trvanlivější, měly delší životnost, aby nějaká základní údržba nebo dokonce rekonstrukce se odsouvala, tím se zároveň snižují náklady na stavbu těch tramvajových tratí. Tak to je jedna taková skupina aktivit. Potom ta druhá skupina aktivit jednoznačně směřuje k tomu, aby ty tramvajové tratě byly příznivé k životnímu prostředí. To znamená, je snaha snižovat jejich hlučnost, což jsme tady od zástupce z Prahy slyšeli, jednoznačně snižovat šíření vibrací do okolí dráhy, s tím samozřejmě souvisí také rozvoj toho druhotného sekundárního hluku v těch jednotlivých objektech v okolí dráhy. Čili jednoznačně je snaha, aby ty tramvajové tratě byly vnímány jako přívětivý mód dopravy ve městech. Ta řešení se samozřejmě jednotlivá se od sebe liší, ale jsou charakteristická používáním nových materiálů v konstrukci tratě, nových konstrukčních systémů. Ve velké míře se používají spružněné systémy, které umožňují snižovat dynamické účinky a jejich vliv na okolí tratě. Já bych chtěl říct, že v mnoha ohledech se budování těch tramvajových tratí v evropských městech chápe spíše jako příležitost zlepšit dopravu, zlepšit vliv té dopravy na životní prostředí a také zlepšit ten uliční profil. Pokud už ta tramvaj se nachází v uličním profilu a bude se budovat zcela nová, zcela jistě se budou uplatňovat všechny možné prostředky, jak snížit hluk a vibrace. Mnohé z těchto opatření směřuje k
já to zjednoduším, k ozelenění toho města, k vnesení přívětivých prvků do toho uličního profilu, ke sklidnění dopravy, ostatní individuální dopravy. Je to příležitost zavést do těch ulic pěší a cyklistickou dopravu, takže se domnívám, že v mnoha případech ty tramvajové tratě, jednak jsou to je to výzva pro konstruktéry a stavitele těch tramvajových tratí, na druhou stranu je to vždy příležitost zlepšit to životní prostředí v té dané lokalitě. Samozřejmě ten přínos je ten, že tam je přivedena ta tramvajová trať, to je jasné. Ten druhý přínos může být ten, že to je přívětivý systém dopravy. Tak úvodem, jestli by to takhle stačilo. Na úvod děkuji, stačí jistě se k těm vizím, které tramvaje čekají a hromadnou dopravu čekají, ještě vrátíme. Ale teď možná z akademické půdy do praxe. Otázka na vás, pane inženýre Pole, jak je to v praxi s rozvojem tramvajové dopravy v České republice a se zaváděním těchto nových moderních technologií? Jsou to už ty věci, které se objevují v zakázkách měst a v zakázkách investorů těchto veřejných staveb, aby právě byly prováděny s ohledem na minimalizaci dopadů na životní prostředí, anebo jsou to stále drahé výstřelky, které si v České kotlině nemůžeme dovolit? Tak děkuji za otázku. Já jsem sem dneska přijel tramvají, byl jsem ve Svinově a to jsem nějaké jednání přijel sem. Proč jsem sem přijel tramvají? Protože zkrátka někdo byl moudrý a kolem toho roku 1900 řekl, že v Ostravě bude tramvaj a postavil ji. Tady díky tomu funguje, díky tomu to máme. Už nevím, jak ten člověk se jmenoval, nevím, v kterém roce to vzniklo, ale zkrátka ta generace to předala. A teďka co čeká naši generaci? Naši generaci čeká rozloučit se s fosilními palivy. Česká republika podepsala loni v dubnu, podobně jako 190 států jiných světa, pařížský protokol, který velí přestat používat fosilní paliva. Proč chceme přestat používat fosilní paliva? Protože ani gram uhlíku, ať je to z uhlí, z ropy, zemní plynu, se spalováním nestrácí, ale stěhuje se na oblohu. My jsme na té obloze z původní hodnoty, která byla 3,5 tisíce miliard tun CO2, udělali už 5 tisíc, už jsme to kvůli ohřáli o 1 stupeň a rozhodli jsme se, že skončíme na 1,5 až 2 stupni. Takže je tady dvě alternativy. Pěší chůze, jízda na kole, anebo cokoliv je poháněno elektricky, protože zatím umíme z obnovitelných zdrojů pouze tu elektřinu. Takže teď jsou všechna města a ty jejich odpovědní vedoucí magistráty, jak je nazýváme, komise, přesně tam, kde byli na tom začátku toho 20. století, kdy osnovali systém, který využíváme ještě po 110 letech. A teď jsou přesně v té situaci, že rozhodují o tom, jaká bude mobilita, až zkrátka se naplní pařížský protokol. Uvědomte si pouze zimní energetický balíček z listopadu roku, minus 30% spotřeby energie do roku 2030. A tak to bude pokračovat a máme se dostat na vlastně snížení spotřeby fosilních paliv o 80%, o 80 nikoliv na, ale o 80% do roku 2050. Takže máme zoufale málo času na to, abychom zajistili obyvatelstvu mobilitu. Jestli dneska v České republice máme 61% dopravy na osobních automobilech, jestliže dneska bereme 91% energie pro dopravu z ropných paliv, tak musíme hledat náhradu, když zkrátka cítíme odpovědnost. Takže vnímám to jako společnou odpovědnost měst, průmyslu a dalších lidí, aby jsme zkrátka zajistili podobné pohodlí, jako já jsem dneska prožil, jsem se mohl přijet i pro ty další generace. Děkuji za vaši odpověď. Zmiňujete ekologický rozměr hromadné přepravy a to je prostor pro pana Vladimíra Lolka ze společnosti Expert, odborníka na ekologii. Jak vy vidíte místo tramvajové dopravy nebo tramvají v zlepšování kvality ovzduší v tomto městě, protože to je jedno z hlavních bolístek, o kterých hovořil i pan primátor. Dobrý den, děkuji za slovo a za otázku. Já jsem si tady na úvod, když ta otázka padla od vás poprvé na pana primátora, napsal poznámky, o čem budu hovořit a všichni pánové to řekli za mě. Takže já teď přemýšlím, jak navázat, možná navážu na slova pana primátora, to znamená,
Ostrava se snaží chovat šetrně k životnímu prostředí, má několik strategických dokumentů týkajících se nejen přímo dopravy, ale i komplexně péče o životní prostředí, o kvalitu vzduší a tak dále. A ve všech těchto dokumentech se opakuje v podstatě velmi podobná myšlenka, to jest potřebujeme dostat občany z aut do hromadné dopravy. A tohle je asi ten hlavní smysl, který já tady v tomhle tom vidím. To znamená, je potřeba se dívat na celý ten problém komplexně, začít nějakým celkovým názorem, budováním odstavných parkovišť, propagovat hromadnou dopravu, včetně právě tramvaje, která si myslím, že pro většinu dojíždějících, ať už za prací, za kulturou, za zábavou, za nákupy tady do Ostravy, je vždycky smysluplnější nebo zajímavější přestoupit na tramvaj, než složitě hledat autobus, kterým se někam dostanu a pojedu. Bude možnost například v Porubě zaparkovat, přestoupit na tramvaj a dostat se až do centra Ostravy. Myslím si, že to mnoho občanů využije. Takhle já bych to viděl, mohl bych tady hovořit samozřejmě hodně dlouho o tom, co přinese elektrifikace. Už tady padla zmínka o tom, že autobusy stále, ač jsou na CNG, tak stále jsou to fosilní paliva. Mohl bych tady hovořit o tom, že s provozem autobusové a automobilové dopravy jsou spojeny emise jak z výfuku, tak z otěru pneumatik a podobně. Tohle všechno tramvaj eliminuje. Myslím si, že to je krok správným směrem a jak jsme slyšeli, máme tady spoustu technologií, které dokáží snížit ty negativní průvodní jevy tramvaje, což je třeba, řekněme, vyšší hlučnost a podobně. Existují možnosti, jak tramvajové pásy ozelenit, ať už přirozenou zelení, nějakou extenzivní, nebo ať už umělou trávou. Jsou to systémy, které umí zadržovat vodu v krajině, umí zadržovat, snižovat resuspenzi částic, to znamená prach, který se usadí na povrchu komunikací, nám zůstane tady v téhleté vrstvě, odkud se dá odstranit a tak dále. Těch přínosů je velmi mnoho a pokud půjdeme tímto směrem a budeme preferovat hromadnou dopravu, tramvaj v Ostravě obzvláště, myslím si, že to je jediný možný směr, kam se posunout dál k lepšímu. Děkuji. A teď se obloukem vrátíme zase zpátky do dopravního podniku a zeptáme se pana technického a investičního náměstka, pana inženýra Martina Chovance, co doopravdy čeká dopravní podnik v těch příštích letech a co z těch vizí a plánů, o kterých jsme zde z různých zemí, z různých měst a z různých oborů lidské činnosti měli možnost slyšet, je technicky v Ostravě možné, připravené a jak daleko jsme s přechodem do 21. století v dopravním podniku? Dobrý den, já bych nejprve na úvod vysvětlil, co nás vede k přesvědčení, že rozšíření tramvajové sítě je příležitostí pro dopravní podnik, příležitostí pro obyvatele Ostravy. Po více než 100 letech existence tramvají v Ostravě i v celé České republice. Tím impulzem pro další rozvoj tramvajové dopravy považuji zejména rozvoj automobilismu, takový skokový rozvoj automobilismu v těch 90. letech, kdy jsou větší možnosti, větší kupní síla obyvatel pořídit si vlastní vozidlo. A s nástupem většího počtu aut samozřejmě se odehrává i nějaké změny v tom přerozdělení funkcí jednotlivých druhů doprav od pěší dopravy přes cyklistickou, autobusovou, tramvajovou, individuální, kdy narážíme na určité limity, určité možnosti každého druhu dopravy. A u té individuální dopravy tady musíme cítit zejména velké prostorové nároky, protože ten prostor, který ten člověk pro tu přepravu potřebuje, ale nejen pro přepravu, ale pak to i pro to zaparkování, odstavení vozidla, je v rámci města typu Ostravy, několik set tisícového, 100 tisícového města, je docela limitující. A právě ten nástup individuální dopravy, větší nástup individuální dopravy
posiluje, cítím, že posiluje úlohu té tramvajové dopravy, která má ty prostorové nároky daleko, daleko menší. Co je příležitostí, proč právě ta tramvajová doprava? Protože samozřejmě odpovídá svou kapacitou dané velikosti města odpovídající Ostravě. Má přiměřenou přepravní kapacitu, kdybychom měli, byli milionové město, už tramvaj stačit nebude logicky, bychom potřebovali metro, pokud samozřejmě bychom měli menší město, postačí autobusy. To znamená, z hlediska toho navrhování odpovídá ta kapacita, ta prostorovost, prostorová náročnost vzhledem k přepravené osobě právě té tramvají. A příležitosti pro to, abychom tu tramvaj v našem městě využili, je samozřejmě to, že tu máme tu existující síť, máme vlastně existující zázemí, vozový park a podobně. A samozřejmě nastupující technické možnosti, protože zase od těch 90. let v těch konstrukcích jak vozidel, tak tramvajové dopravy došlo k výraznému posunu. Ono od té poválečné doby, třeba v konstrukcích vozidel, pan Pol možná potvrdí, se nebyl takový výrazný skok jako od toho roku zhruba 2000, kdy nám nejenom se zlepšuje samotná konstrukce vozidel, vys nástup nízkopodlažnosti, ale objevují se nové příležitosti v informačních technologiích, komunikace mezi vozidly, mezi infrastrukturou a vozidlem. A to nám si myslím dává, nebo upevňuje nás v tom názoru, že i pro ty budoucí leta, pro tu budoucnost je právě tramvaj v řešení, proto aby nám se Ostrava nezahltila parkovacími místy a dalšími novými komunikacemi. Děkuji. Slyšeli jsme tady, pane primátore, že tramvaj znamená výzvu. Výzvu pro město, pro jeho, řekněme, obnovu a rozvoj spojené právě s budováním a rekonstrukcí nových dopravních spojení. Znamená to určitě ale i výzvu, ty automobily znamenají i výzvu pro dopravní podnik v tom smyslu, že je třeba, jak jsme zde slyšeli, také dostat lidi z automobilů do hromadné dopravy. A já bych se v té souvislosti chtěl zeptat nejprve vás, pane primátore, a potom pana Morise z dopravního podniku, co jsou ty konkrétní kroky, které by měly skutečně přivést lidi z osobní automobil, především automobilové dopravy, jako do tramvají, a co je pro Ostravu tím, řekněme, zlomovým pro to, aby skutečně lidé přestoupili na hromadnou dopravu? Tak děkuji za tu otázku, já to začnu a určitě mě pan předseda Moris doplní, když na nějaký faktor zapomenu. Jako co přesvědčí lidi, aby přesedli z aut na veřejnou dopravu? Ona to není jedna věc, to je prostě komplex faktorů, které ve svém souhrnu učiní tu veřejnou dopravu atraktivnější než tu osobní. Když pominu takové ty, řekněme, restriktivní opatření, jako které jsou v zásadě přirozené už tím, že v tom centru není místo k parkování tolika vozů osobních, to znamená, že čím dál víc mají lidé problém najít to svoje místo k zaparkování. Tady třeba parkovací místa před magistrátem jsou zaplněna už před 6. hodinou ranní, takže lidi vstávají čím dál tím dřív, aby mohli tady zaparkovat auto. Či to jsou ta limitní opatření, ale nám jde hlavně o ty proaktivní. Takže co každého z nás přiměje k tomu, aby přesedl z auta na tramvaj nebo na veřejnou dopravu jako takovou. Samozřejmě je to otázka bezpečnosti té dopravy, je to otázka komfortu přepravy, že? A je to otázka samozřejmě rychlosti té dopravy. Všechny tyhle ty, a samozřejmě ještě čtvrtá záležitost je cena, že? Všechny tyhle ty faktory máme nějakým způsobem v rukou, nebo můžeme ovlivnit, a tramvajová doprava jako taková svými parametry umožňuje všechny tyhle ty čtyři oblasti řešit. Pokud je o tu rychlost dopravy, tak samozřejmě už tím, že tramvaj má samostatnou cestu,
svůj samostatný jízdní pruh. Ona nemusí stát v koloně, že jo, za, jak autobusy stojí za auty a podobně, leda, že bychom mi ty autobusy pustili na tramvajové těleso, ale obecně tramvaj má svoji vlastní trať. To my můžeme podpořit i, a také se tak děje, připravuje Ostrava ty velkou zakázku na telematiku, to znamená na inteligentní řízení křižovatek, které by mimo jiné měly preferovat veřejnou, to znamená vozy veřejné dopravy. Takže jakkoliv se to nezdá, tak se blíží doba, kdy prostě z té Poruby do centra města dojedete rychleji tou tramvají než autem. Jo, věc, která je v metropolích úplně běžná. U nás v Ostravě furt jsme zvyklí na to, že tím autem člověk to město profrčí relativně bez zastavení. To je unikum. To je unikum už v rámci České republiky, ale o Evropě ani nemluvím. V Evropě, v každém velkém městě, stojíte co 10 metrů na červených světlech. Čili to je jedna věc, rychlost. Co se týká komfortu, tak komfort sám o sobě přinesou nové tramvajové, respektive nové nebo modernizované tramvajové trati, plus nová vozidla. My jsme tento týden v pondělí seděli právě s dodavatelem těch nových tramvají, se Stadlerem. Já jsem měl možnost i kolegové pomocí 3D brýlí už si prohlídnout ty nové tramvaje zvenku i zevnitř, dokonce se do nich symbolicky posadit. Je to prostě úplně jiná liga se všemi parametry, z hlediska hlučnosti, Wi-Fi sítě, nízkopodlažnost a tak dále a tak dále. Bezpečnost, další faktor. Samozřejmě v Ostravě možná specifický faktor, o to více než možná v jiných městech. Nicméně vybavujeme jak ty staré vozy, tak u těch nových to bude automaticky, samozřejmě tísňovými tlačítky, kamerovým systémem. U linek, které jsou exponované, zejména u těch nočních a speciálních, my víme dobře, kde to je, tak jezdí a budou jezdit jako doprovod strážnící městské policie, tam, kde je to smysluplné. Řada dalších opatření v oblasti bezpečnosti. A poslední faktor, ať nemluvím dlouho, cena. My jsme už pro letošní rok, to znamená 2016, respektive 2017, udělali dvě základní změny. První věc, že jsme zrušili zóny v rámci města, byly původně 4, potom 3, dneska už je jenom jedna jediná, takže jedno město, jedna zóna. Což samozřejmě zejména pro návštěvníky, ale vůbec pro všechny lidi, kteří chtějí přes to město cestovat, znamená velké zjednodušení a v zásadě zlevnění té dopravy. Mimo to jsme snížili cenu dlouhodobých jízdenek, a to absolutně. Od minulého roku, od 2016 vlastně, jsme posunuli i hranici pro bezplatnou dopravu u seniorů ze 70 na 65 let. A plánujeme pro další léta, pro další období významné cenové zvýhodnění mladých lidí, zejména teda študáků, aby se současně Ostrava promovala jako univerzitní město, a další etapu zlevnění těch dlouhodobých, zejména ročních jízdenek. Chceme skutečně i tou cenovou politikou podpořit využívání veřejné dopravy. Čili v komplexu všechny tyhle ty věci, myslím, že by mohli i ty skalní automobilisty přesvědčit k tomu, aby na ty moderní do těch moderních veřejných prostředků nasedli. Pan předseda představenstva dopravního podniku. Děkuji za slovo. Otázka zněla, co vrátí lidi, nebo co bude motivovat lidi, aby více jezdili městskou hromadnou dopravou. Já když trošku přemýšlím o mentalitě konkrétně Ostravanu, tak si myslím, že určitě na prvním místě je pro ně ta cena, ta ekonomika. V tom jsme udělali jasný, jednoznačný krok. Zlevnili jsme dlouhodobé jízdné, aby jsme jednoznačně deklarovali, že strategicky chceme, aby lidé cestovali městskou hromadnou dopravou. Určitě lidé chtějí za své peníze maximální komfort, bezpečí a čistotu. Takže v tom děláme konkrétní kroky, že jsme rozhodli o
velmi aktivním a akčním plánu, jak obnovit vozový park. Jdeme jako velmi rychle do maximální elektromobility. Chceme, aby Ostrava v roce 2020 byla bez dieslu. Chceme zrychlit nasazování elektrobusů a parciálních trolejbusů, což jsou v podstatě trolejbusy s baterkou a umí jezdit i mimo troleje. To jsou všechno prvky, které říkají, v nových vozidlech se budete cítit dobře. Bude tam čisto, bude tam bezpečno, bude tam v zimě teplo a v létě příjemně. Navíc ta preference v té dopravě díky moderní telematice se jednoznačně zlepší, zrychlí, zpružní. Takže lidé budou mít pocit, že prostě opravdu cestování je pohodlné. Musím říct, že já jsem měl možnost sjet téměř všechny vyspělé evropské země a ten trend je takový, že opravdu moderní je nemít auto, nevlastnit auto, cool je prostě využívat městskou hromadnou dopravu, protože se nemusím starat, nemusím přemýšlet o tom, kde dám to auto, jestli zaplatím pojistku, dálniční známku, nebo co všechno s tím je spojené s vlastním autem. Opravdu cílem je využívat těch služeb, veřejných, sdílených služeb, které navazují i na tu městskou hromadnou dopravu. Ostrava to ví, Ostrava tak to přemýšlí a já musím říct, že když přemýšlím nad tím, z čeho lidi mají obavu, no, štve je to, že tam bude hluk, že tam bude zima, že to bude drahé, že tam bude nebezpečno. A to všechno jsou věci, o kterých dneska víme a víme, že aby jsme to změnili, tak do toho musíme investovat. A nemůžeme se toho, že se bojíme nějakého, řeknu, starého, současného stavu nebo špatných zkušeností z minulosti, tak nemůžeme se dívat dozadu, my se musíme dívat dopředu. My musíme zvládat ty trendy a nehledě na to, že úplně neprorážíme jako ten ledovec jako první. My jako se můžeme už podívat, jak to funguje v těch vyspělých zemích a vyspělých městech a Ostrava chce být sebevědomým a moderním a vyspělým městem a proto si myslím, že každý, kdo takovou Ostravu chce mít, tak chce podporovat rozvoj města v této oblasti. Děkuji. Pánové z dopravních podniků Katovic a Prahy, v Ostravě se po několika letech zastavil trend ubývání lidí v hromadné dopravě a mírně jich opět začalo přibývat. Jak je to u vás v Katovicích, pane řediteli? Jak se projevily investice do zlepšení kvality do hromadné dopravy v počtu cestujících? Bohužel u nás ubývá dál, ale ta tendence, ten trend se zpomalil. Přesto, že jsme začali investovat, tak ten trend se změnil. Já myslím, že když budeme realizovat to, co jsme si plánovali, co budeme realizovat do 2020 roku, tak to se obrátí a začne nám těch cestujících přibývat. To myslím tolik v Katovicích. Děkuji. A jak je to v Praze? Praha v posledních letech kopírovala trend vývoje ekonomiky, to znamená, že někdy v letech 2007-2009 došlo k mírnému poklesu přepravených cestujících, stejně tak, jako došlo k poklesu cest nebo uskutečňovaných jiným způsobem než veřejnou dopravou. A v současné době Praha zažívá poměrně zajímavý růst počtu cestujících ve veřejné dopravě. Ještě jako perličku bych řekl, že poslední nová tramvajová trať, která byla zprovozněna už s novými technologiemi výstavby, tak na této trati jsme po 5 letech od zahájení provozu, byť je to vlastně krátké prodloužení o několik set metrů dříve existující tramvajové trati, která také prošla současně obnovou, zaznamenali 80% nárůst počtu cestujících tramvají, což je rozhodně vzestup, který je výrazně vyšší, než je vůbec počet cest uskutečňovaných v tomto koridoru. To znamená, že se nám podařilo nepochybně získat i uživatele osobních aut tím, že jsme nabídli místo autobusu tramvaj.
obdobně a poměrně a výrazně větší nárůst počtu cestujících ve veřejné dopravě jsme zaznamenali po zprovoznění tramvajové trati na Barrandov, která je trochu specifická svým výškovým profilem, a tam přibylo v městské hromadné dopravě po zprovoznění tramvajové trati dokonce 100% cestujících navíc. Jezdili jsme tam s autobusem po 3 minutách, s klubovým autobusem ve špičce, a nyní tam jezdíme ve špičce po 2 minutách, ovšem 3 ze 4 spojů jsou kloubové tramvaje, které mají dvojnásobnou kapacitu než jeden kloubový autobus. Děkuji. A teď už se podíváme na dotazy diváků našeho živého vysílání. Moje otázka bude směřovat na druhou stranu našeho diskuzního stolu, pánové, neboť se týká elektřiny. Mnoho těch dotazů, které dostáváme, mají podobný podtext. Proč stavíme tramvajové tratě, které potřebují nějaké trakční vedení, a neuděláme to rovnou všechno na solární panely anebo na baterie? Se můžu ujmout odpovědi. V zásadě elektrická trakce je vlastně jedinou možností využívat obnovitelné zdroje. Obnovitelné zdroje, vlastně všechno je to sluníčko, a buď ho přímo jímáme teda do fotovoltaické elektrárny, nebo přes to, že odpaří vodu hydroelektrárny, nebo fouká vítr, to vlastně všechno končíme u té elektriky. A ty z vlastně dvě možnosti, tu elektřinu přivést na místo toho pohybu nějakou liniovou elektrizací, a nebo v podstatě tu elektřinu uložit do zásobníku a ten zásobník dát do vozidla. Je tam jeden ekonomický problém. Vemte si úschovnu na nádraží, vy dáte kufr, zaplatíte určité peníze a vrátí se vám kufr a trochu v tom něco schází. Tak takhle přesně se chová akumulátor. Má určitou účinnost a platí určitý poplatek za úschovu. Ten poplatek za úschovu je takový, že je několika násobkem ceny té energie. Dneska elektrická energie dopravní podnik kupuje něco přes 2 koruny a z toho zhruba korunu stojí ta komodita, ta energie, ta se pohybuje kolem nějakých 30 euro za megawatt hodinu, a zhruba korunu stojí ty síťové služby. A když mám akumulátor, který třeba má kapacitu nebo energii 1 kWh, tak mi tomu bude stát, asi třeba vymyslím, 10 000 korun a bude mít třeba 2000 cyklů, tak vlastně ten cykl toho jednoho schválení nám stojí 5 korun. Takže v podstatě já dám do kasičky 5 korun, 2000 cykl, rozbiju prasátko, jdu koupit nový akumulátor. Což je úžasná nevýhoda proti trakčnímu vedení, kde vlastně mám ty ztráty třeba kolem 10%. A teďka právě, kde budovat liniové vedení a kde použít akumulátor? No, záleží na velikosti toho přepravního proudu. Tam, kde jezdí hodně lidí, kde jezdí vozidla velká, jako jsou tramvaje, do kterých se vejdou desítky, stovky lidí, jezdí v určitém intervalu, tak je mnohem levnější postavit liniové vedení. A tam, kde jezdí automobily, kde jsou 1-2 lidi a jedou zkrátka daleko od sebe, tak nebudu těm automobilům tam zkrátka stavět nějakou drahou infrastrukturu. Takže velké město, které je Ostrava, velké přepravní proudy na těch páteřových linkách, je určitě o tom lidovém napájení, a pochopitelně dovedu si představit na předměstí, do okolí, do určitých jako těch lokalit, kde už je slabší provoz, to už tady bylo zmíněno, parciální trolejbus, elektrobus, případně elektromobil. Hovoříme o budoucnosti dopravy, hovoříme o udržitelné multimodální mobilitě. Co to znamená udržitelná, asi chápeme, a co znamená multimodální, že to není o jednom systému, je to o více systémech, a čím je ten přepravní proud silnější, tím víc investujeme do té infrastruktury a máme levnější provoz, a čím je ten provoz slabší, tak dáme méně do té infrastruktury a ten provoz je pochopitelně dražší, ale ve svém důsledku se nevyplatí dělat ty investice. A když se podívám na město Ostravu, které vlastně nemá metro, má tramvaj jako ten páteřový systém, tak je naprosto logické, že u té tramvaje udělám to elektrické linové napájení, abych nemusel platit ty drahé poplatky za úschovu elektrické energie, a právě na těch předměstích a jinde jí vhodně doplní parkoviště, které budou nabíjet elektromobily, případně konečné elektrobusů nebo trolejbusy, případně parciální trolejbusy. Takže já myslím, že ten koncept, který tady o něm se vlastně zmiňovali pánové z dopravního podniku, je promyšlený a odpovídá vlastně tomu, jak vidíme dopravu budoucnosti. Děkuji. Pan náměstek Chovanec. K tomuto tématu
aplikoval bych to, co řekl pan inženýr Pol, přímo na naši situaci, že my máme zájem dobudovávat nějaký existující systém, kdy dneska máme a provozujeme 146 kilometrů tratí tramvajových v jednokolejné délce. Chceme dobudovávat k tomu nějakých zhruba 6-7 kilometrů jednokolejné délky. Kdybychom chtěli zavádět nový systém, museli bychom pro tento systém zavádět i nová vozidla, která zas nemůžeme tak efektivně použít pro ten zbytek tratí. Souhlasím s tím, že by to mělo smysl v nějakém menším provoze a děje se tak třeba v zahraničí, například ve Francii, kde se budují nové tramvajové tratě v centrech, celé nové tramvajové tratě v centrech v nějakých krátkých úsecích, kde to smysl má, ale v našem případě, kdy dobudováváme několik procent délky nového systému, tak je daleko efektivnější na ten nový systém co nejlépe navázat. Děkuji. Další velmi častou otázkou, která se s rozšířením tramvaje v Ostravě objevuje, je jaksi potřebnost celého tohoto projektu. Protože často lidé se odkazují na to, že dnes hromadná doprava v Ostravě a v Porubě konkrétně není úplně vytížená, autobusy jezdí poloprázdné, konec konců trend, kdy se z Ostravy vystěhovávají jako lidé, je dobře známý, celého Moravskoslezského kraje, tak včetně Ostravy lidí ubývá. Takže skutečně jaksi potřebujeme rozšiřovat hromadnou dopravu v Ostravě a skutečně je potřeba tak masivně investovat do rozšíření tramvajových linek, když vidíme, že ty demografická čísla jsou přesně opačná? Pan primátor nebo pan předseda dopravního podniku Moris? Pan primátor, prosím. Tak to je častý dotaz a on mě trochu zvedá ze židle, musím říct. Buď budeme fatalisty a řekneme tak fajn, Ostrava vymírá, tak my nemusíme nic dělat, my to tady nějak doklepeme a nebudeme do ničeho investovat. Ale my přece máme úkol tenhle ten trend zvrátit. My přece musíme něco s tím udělat. Já si vzpomínám, i mně chodí spousta mailů právě z té dotčené oblasti, kam má vést ta nová tramvajová tráť. A někteří lidi mi píšou ve stylu, no jo, kdyby ta tramvaj tady byla před 20 lety, kdy jsme měli děti a ty jsme posílali do školy, no to by bylo fajn, jo, ale teď už jsme staří, jsme tady sami, my už to nechcem, jo. A na to se těžko odpovídá, ale je třeba to říct. My tu tramvajovou trať nestavíme jenom pro ty, kteří tam dneska v těch domech bydlí. To je investice na desítky let, na 50 let dopředu. A my musíme počítat, že tam po těch dnešních padesátnících, šedesátnících třeba zakrátko budou mladé rodiny s dětmi, kteří budou chtít to spojení do centra města, kteří budou více kosmopolitní, budou více cestovat. Takže to je jedna věc. Takže a součástí celé strategie města a potažmo celého kraje, mohu říci, je, a to je ústřední bod, to je červená nit celé té strategie, ano, zastavit úbytek lidí a ten trend otočit. My potřebujeme tady dostat mladé lidi, perspektivní lidi, aby tady chtěli zůstat, aby se tady dokonce přicházeli z jiných končin republiky. A dneska zaznělo tady několikrát, my jsme třeba včera měli ještě veřejné projednávání strategického plánu města Ostravy, A potěšilo mě, byli tam i jako pár mladých lidí, kteří jako říkali, no my už vůbec nechcem auto, my jako pro nás není žádný motivátor mít auto dneska. My chceme chodit pěšky, jezdit na kole, když tak si auto půjčíme na výlet, ale potřebujeme funkční veřejnou dopravu ve městě. A to je přesně to je změna toho životního přístupu, té filozofie a my to musíme podporovat. Takže my stavíme tramvajovou trať, nebo chceme stavět tramvajovou trať skutečně pro 21. století v plném rozsahu toho smyslu, včetně pro lidi 21. století. Děkuji. Pan předseda doplní? Já velmi rád doplním tyto slova, protože já odmítám strategii poslední zhasne.
Já si myslím, že a my víme, kdo fandí rozšíření tramvajové trati, jsou to především mladí lidé, protože ti mladí lidé žijou v této části Ostravy, žijou tam rádi, chtějí cestovat do centra, chtějí cestovat moderním dopravním prostředkem, který bude rychlý, pružný, tichý. Takové to cestování bude, takové plánujeme. Musím říct, že někteří říkají, proč tam nedáte CNG autobusy nebo elektrobusy nebo cokoliv, jenom nebudujte tu novou trať, protože ta stavba zatíží nějaké prostředí a bude to hlučné a vycházejí z těch starých špatných zkušeností. Ale jedna tramvaj pojme tři autobusy. Prostě dojde k výraznému sklidnění celé té lokality. Já to znám z měst v zahraničí. Naopak ten problém bude, že naopak lidé téměř si nebudou všímat, že ta tramvaj jede, naopak tam bude vyšší riziko kolize v tom tramvaji, takže budeme zase dávat opačně bezpečnostní prvky na to, aby lidé vůbec jako věděli, že tam takový prostředek je a budou si muset jakoby zvykat na to, že téměř je nenápadným prvkem toho urbanistického prostoru. Takže já vnímám, že to, z čeho je dneska jako ta největší obava, tak to zároveň je ta prostě největší výhoda, kterou to prostě přinese. Takže já bych všem odpůrcům jako vzkázal, jeďte se podívat, jak to funguje prostě v zahraničí. Já si myslím, že tady nechceme budovat nic starého, nic, co by, bych to řekl, mělo naplnit ty dnešní obavy. Ale naopak chceme zlepšit ten život lidem. O to jde. Takže díváme se do budoucna pozitivně a vnímáme to, co chce mladá generace. Protože musíme taky myslet na to, co ona chce a komunikovat s ní. A my to děláme a můžu říct, že dopravní podnik se otevřel v posledních měsících veřejnosti cestujícím. Jsme na sociálních sítích a my máme tu zpětnou vazbu od této generace. A můžu říct, že já chodím i mezi ty mladé i sportovat a já jsem tam nepotkal, protože do Poruby chodím sportovat, tak jsem nepotkal nikoho, kdo by říkal, hele, to je špatný nápad. Naopak prostě všichni to chtějí. Ti mladí lidé, kteří tam žijou, to chtějí. Děkuji. Pan Boleslav Krapík doplní, pan ředitel. Ano, já plně souhlasím s tím, co říkal pan primátor. U nás v Katovicích je to stejně. V roku 2000 v Katovicích žilo kolem 320 tisíc lidí. Dnes je to kolem 280 tisíc. A musíme investovat nejenom v hromadnou dopravu, ale v kulturu v jiných oblastích, taky chceme ten trend zastavit. To, myslím, je to trend v městech, které byly nějak zatěženy těžkým průmyslem, který padá a lidé odchází a prostě tak, jak jsem to říkal, jak to říkal pan primátor, my ten trend chceme zastavit. Děkuji. Další velice často frekventovanou otázkou a obavou, která se s rozšířením tramvaje v Porubě objevuje, je vliv na životní prostředí, na kácení zeleně, na úbytek travnatých ploch. Mohl byste, pane inženýre Lulku, nějak krátce okomentovat to, jaký vliv negativní, když jste hovořil o těch pozitivních vlivech tramvajové dopravy na život ve městě, jaké negativní vlivy teoreticky může rozvoj tramvají v Ostravě mít? Moc mě jich nenapadá, samozřejmě. Negativní budou, nebo může asi dojít k nějakému snížení komfortu obyvatel té nejbližší zóny výstavby po tu dobu, kdy se ta tramvajová trať stavět bude. To pravděpodobně nelze úplně vyloučit, lze to minimalizovat. Nicméně celý ten proces, než vůbec dojde k nějaké výstavbě tramvajové tratě, musí projít posouzením vlivu téhle stavby na životní prostředí. Tramvajová trať je jedna z činností, která je vyjmenovaná v příloze číslo 1 zákona o posuzování vlivu staveb na životní prostředí, to znamená,
V momentě, kdy dopravní podnik si nechá zpracovat nějakou návaznou studii, protože dneska tady hovoříme o nějakém projektovém záměru, který popisuje, kudy pravděpodobně ta trať vede, jak bude vypadat, nicméně na to bude navazovat nějaká studie, řekněme dokumentace pro územní rozhodnutí, a tahle ta dokumentace potom bude procházet komplexním posouzením všech vlivů na životní prostředí. To znamená, bude se posuzovat veškeré vlivy v období výstavby i potom při tom vlastním provozu. Tam si umím představit nějaké možné problémy s hlukem, které ovšem jsou dneska technicky řešitelné, to tady asi pánové potvrdí. A celým tím procesem prostupuje několik odborných studií, modelových výpočtů, ať už je to teda vliv ovlivnění kvality ovzduší, což se týká teda převážně toho období výstavby, a potom toho vlastního provozu je teda vliv na hlukovou situaci v lokalitě. Tam je potřeba, aby to tím procesem prošlo, aby bylo navrženo nejlepší řešení, tak, aby případné negativní vlivy byly eliminovány, ať už na aktivně, to znamená výběrem správné technologie, případně nějaké to pasivní řešení formou ozelenění a budoucnost. Pokud jste se ptal na to, jestli dojde k nějakému významnému kácení, a pokud jsem se díval do té studie, která je dneska k dispozici, tak ta trasa je vedená v současných komunikacích. Já tam nevidím, nebo velmi málo, asi možná na tom obratišti, já nevím, to by pánové potvrdí, ale myslím si, že ani tam, když si představím, jak to vypadá u toho Globusu, tam si moc nevidím žádnou významnou zeleň. Vím, že ta trasa vede, nebo dotýká se, ta současná, kde je navržená, se dotýká ochranného pásma a přírodní památky Turkov. Ta vzdálenost je tam, řekl bych, 100 metrů, nejsem si úplně jistý, musel bych se podívat do mapy, to je samozřejmě potřeba ošetřit, ale Turkov je pro ty, co neznají, je to vlastně zbytek lužního lesa podél řeky Opavy, nicméně tamto ovlivnění negativní si moc neumím představit. Opravdu zatím, kromě toho vlastního období výstavby, ten samotný provoz, si myslím, že ty pozitivní vlivy převládnou nad negativy. Děkuji. Přesto se část veřejnosti obává především hluku, a to je moje otázka na vás, pane docente Plášku. Jak je to tedy s těmi modernými možnostmi snížení hluku, vibrací a tohoto negativního vlivu provozu tramvajových linek? Děkuji za otázku. V podstatě je potřeba si uvědomit, kde ten hluk a vibrace v té konstrukci nebo při tom provozu vzniká. V zásadě se dá říct, že dominantními zdroji v případě tramvajové dopravy je valivý hluk na kontaktu mezi kolem a kolejnicí. Částečně pro ty malé rychlosti tam také jsou vlivy těch agregátů, to znamená trakčních motorů a případně dalších agregátů toho tramvajového vozidla. Samozřejmě ty v tom vývoji jak těch vozidel, tak těch tramvajových tratí se na to ti jednotliví konstruktéři soustředili, a já si jen teď vybavím 4 konkrétní konstrukce, které mají nějakým způsobem v názvu tichá trať. To znamená, jsou teda použity prostředky, které snižují právě to, co se děje na kontaktu kolo kolejnice a na tom bezprostředním přestupu do okolí dráhy. Takže nejběžnějším prostředkem například je obalování kolejnic nějakým pružným materiálem, který zachycuje šíření hluku hned v podstatě nejblíže zdroje. Dále si umím představit nějaká opatření, která snižují odrazivost toho hluku od povrchu, na kterém je teda vybudována ta tramvajová trať. Samozřejmě se dají budovat relativně příznivě i esteticky dobře vypadající nízké protihlukové clony, ty mohou být ozeleněny, mohou být doplněny nějakým stromořadím, třeba v několika řadách, v případě, že na to místo samozřejmě je. Do konstrukce tramvajové tratě se dají vkládat pružné prvky pod kolejnici samotnou, tak aby to šíření těch vibrací ten přestup byl co nejnižší. Dají se vkládat celé pružné rohože pod konstrukci té tramvajové trati, tak aby nedocházelo k přestupu těch vibrací do okolí dráhy. Pokud tady kolega říkal, že ten vliv na tu zeleň vidí neutrálně, tak já naopak teda bych viděl tu tramvajovou trať jako iniciaci
vkládání té zeleně i do uličního profilu, i do okolí té dráhy, mimo ten uliční profil, takže si myslím, že by naopak teda té zeleně mohlo přibýt, nikoliv ubýt, protože by tam měla teda ten pozitivní vliv na šíření hluku přímo, ale ono může mít i nepřímo, protože samozřejmě záleží na tom prostředí, ve kterém se ten hluk šíří, to znamená, lze teda ovlivnit i ten stav toho okolního vzduchu, tak aby teda aby se neroznášel ten hluk například větrem nebo něco podobného, či když to teda velmi, velmi zjednodušeně řeknu. Co se týče teda toho hluku vibrací kolo kolejnice, tam samozřejmě, to jsem zatím vůbec nezmínil, tam záleží také na procesu údržby, protože samozřejmě ta drsnost kolejnice a kol vzniká celkem přirozeně v provozu, takže je nezbytné teda udržovat ten jízdní povrch kolejnice a jízdní povrch kol, tak aby ten valivý hluk tam byl co nejmenší. Já jsem to trošku jsem to zjednodušil a myslím, že v zásadě je to tak. Myslím, že chce pan inženýr doplnit na těch vozidlech. Doplním rád. Já myslím, že to bude šlo správně a aby jsme přešli, jak se říká, od slov k činům, zajďme se podívat do Vídně. Jo, to je skutečně případ města, které si dalo tichou tramvaj jako cíl. A skutečně tam přesně řečeno jsou ty opatření jak na straně vozidel, tak jsou na straně infrastruktury. A výsledek je, opravdu tu tramvaj neslyšíte s těmi ulicemi potichu, protože to chtěli. Jo, když si dáme cíl, že to má být co nejlevnější, nebo to má být co nejrychlejší, nebo takhle, když si dáme cíl, že to má být tiché, tak to bude tiché. Akorát se pro to něco musí udělat a něco pro to udělat jde, jak na straně infrastruktury, že se ta kolej odvodní, že se zkrátka udělá pružná, že se dají ty absorbéry a zase na té straně vozidel taky dokážeme s tím udělat, že ten stav techniky tady je. Ale bych se stále vrátil k té druhé alternativě. Když řekneme ne tramvaji, tak si musíme říct, jaká bude doprava. A já bych se tady vzal do ruky, symbolicky tedy pochopitelně, dokument Evropské unie. Je to vlastně dokument, který vypracovala Evropská komise už v roce 2011. A je to takzvaná Bílá kniha, plán jednotného evropského dopravního prostoru. A co takové dvě strašně jednoduché zásady. Uživatel platí, znečisťovatel platí. Má to takové zvláštní slovo, internalizace externalit. To znamená ty náklady, které platíme z daní, tak nechat zaplatit tomu, kdo ty náklady způsobuje, jsou lidi nemocní, musí se léčit, že tam jsou další exhalace a tak dále. A kolik to stojí, to taky najdeme. Stačí si najít na stránkách Ministerstva dopravy, věstník dopravy 11/2013 a tam je ohodnocení. A za osobní automobil jsou ty externí škody 3 koruny 53 haléřů za jeden osobový kilometr. Když si vezmeme, že automobil v České republice má průměrně denně 37 osobových kilometrů, tak je to zhruba 110 korun. Takže tak, jako jsme se divili, že se prodává voda, za kterou se platí, divili jsme se, že máme v doměrenou vodoměry a že se měří teplá voda a podobně, byli jsme zvyklí, že se neplatí, tak si připravme na to, jsou k tomu dokumenty jak na straně Unie, tak na straně České republiky, že se zkrátka bude platit za svůj kilometr v autě 3 koruny 53, protože se zkrátka zaslouží ten člověk zaplatit, že on způsobil ty škody na životním prostředí, proč to za ně máme zkrátka platit my z daní nebo z nějakého pojištění. Takže to jsou vlastně ty cíle, je to skutečně tvrdé, možná, že to takhle říkám, ale jsme o těch peněz, tak ještě jeden příběh. Je to příběh Bohnic. Bohnické sídliště si řeklo, že by potřebovalo tramvaj, tak ano, potřebovalo se tramvaj, pak si někdo řekl, že nechce tramvaj, způsobil tam zkrátka nějakou takovou akci, tak se tramvaj zkrátka nepostavila. Jaký je výsledek? Ty občané schudli. Oni zkrátka ty své byty těžko prodávají, když se podíváme na cenovou mapu Prahy, tak na Bohnickém sídliště jsou skoro nejlevnější byty. A když se podíváme na sídliště, které mají kolejovou elektrickou trakci dopravu, tak ty prodejnice, ty ceny těch bytů jsou mnohem větší. Zkrátka ty makléři realitní na to reagují, že je to Bohnické sídliště na autobusech, jezdí tam autobusy asi v intervalu 1 minuta, tuším ráno, jo? A v podstatě to sídliště je na tom špatně a ty lidi schudli tím, že svoje byty, když potřebují prodat, tak je prodej o 1 milion levnějc, než byty, které by prodali na sídlišti, kde mezi tím se nabudovalo kolejové propojení. Takže je to tak smutný říkat o penězích, ale je to tak. Děkuji. Pan inženýr Lolek chce doplnit? Já jenom se ještě vrátím k tomu.
tomu vyhodnocení, jak pan kolega tady o tom hovořil, ono se dá ty externality vyhodnotit vůči automobilové dopravě a podobně, ale můžeme taky porovnat, když se podíváme na ten obrázek, který tady máme promítnutý, jak má vypadat nová trať v Porubě, a když se začtu do té studie proveditelnosti nebo do toho projektového záměru, tak se dočtu, že s provozněním téhle té trati ubyde 800 tisíc vozokilometrů v autobusech. O tolik se sníží asi zhruba o 4%, možná, že mě opravíte, a tak nějak to tak je, zhruba o 4% jízd autobusové dopravy v Ostravě se sníží. To by se dalo teoreticky přepočítat velmi hrubě, že tomu bude odpovídat nějaké stovky kilogramů ročně snížení emisí PM10, PM2,5. Pardon, prach poletavého prachu, abych byl méně v těch odborných termínech. To znamená, tramvajová trať přinese na jedné straně možné nepohodlí při výstavbě, myslím si, že akceptovatelné hlukové změny v tom prostředí, ale určitě přinese snížení emisí, které jsou spojené s dopravou, s dopravní obslužností autobusy v kombinaci s car sharingem a podobně, o kterých se tady hovořilo, si myslím, že geniální věc. Tak vidím, že vaše odpověď zvedla zájem v dopravním podniku. Pan předseda Moris? Já děkuju panu Lolkovi, protože to je přesně ono. Název toho projektu je ekologizace tramvajové tratě v Porubě. To slovo ekologizace je zásadní. A ještě když jsme tady hovořili o tom hluku, já samozřejmě monitoruju, která část Ostrovy má jaký postoj k této tramvajové trati a vím, že největší obavy mají obyvatelé Pustkovce, protože mají především obavy z toho provozního hluku. Když už to bude fungovat, tak protože tam žijou lidé v rodinných domech a mají strach z toho provozního hluku. Já musím říct, že přesně ty autobusy, kterých tam jezdí desítky, tak způsobují dnes větší hluk, než v budoucnu bude způsobovat ta tramvaj. Takže já bych si klidně tady dokázal jako vsadit, že když bychom dneska změřili a udělali takovou studii, dneska změřili hluk, a změřili hluk po výstavbě té tramvajové trati, takže to saldo bude ve prospěch té tramvajové trati. Jenom jednou větou to bude přesně, předpokládám, to, co se objeví právě v tom posouzení vlivu stavby na životní prostředí. Tohle to porovnání. Pan náměstek Chovanec. Já bych v otázce hluku navázal na docenta Pláška a aplikoval bych to, co bylo řečeno teoreticky na tu situaci, přímo v Ostravě, respektive s dopadem na tu Porubu, že jsme si vědomi, že ty opatření, že to musí být soubor opatření, abychom dosáhli nějaké udržitelné míry hluku, protože pořád to bude styk kolo kolejnice, pořád to bude železo s železem a ty opatření současně musí být trvalá, průběžná. Proto směřujeme, abychom dosáhli snížení úrovně hluku v celém městě, směřujeme skutečně, aby ty opatření byla trvalá a aby to bylo soubor opatření. Z toho souboru opatření uvedu, že nejenom musí mít sofistikovanou konstrukci vozidel, sofistikovanou konstrukci dráhy, která nám pak dlouhodobě zaručuje nějakou míru udržitelnosti hluku, ale pak v tom provozním stavu je musím být schopen udržovat. Tam jsme investovali do progresivního opracování kol. V posledních letech se nám daří opracovávat v jednotlivých kampaních broušením kolejnice. V letošním roce máme připraveny 4 miliony na broušení kolejnic a takto systémově chceme pokračovat v tom, aby ten hluk byl udržitelný trvale v celém městě, nejen na to nové tramvajové trati. Co se týče konstrukcí, opět ve spolupráci s městem se chystáme provádět opatření směřující k humanizaci, ale samozřejmě dolučnění už těch stávajících tratí vedoucích přes zastavěné oblasti. To znamená, chceme osadit ty stávající otevřené stvršky s pomocí města krytem opatřeným vegetací, tak aby byl samozřejmě estetický, ale aby snížil hluk. A zhruba okolnosti dneska jsme startovali úvodním jednáním práce na projektu, úvodním jednáním s projektantem a vyzývali jsme projektanta, aby i pro tu novou trať takovéhle řešení navrhl
aby to řešení skutečně přineslo ten efekt, který od toho očekáváme. Děkuji. Tím jste mi nahrál na další konkrétní dotaz, který přichází od našich diváků. Jaká jsou tedy hlavní kritéria pro výběr některé z těchto dvou variant, které vidíme, a kdy to konečné rozhodnutí padne? Znovu pan Chovanec. Projekt byl zadán v návaznosti na zpracovanou studii v rozsahu, tak jak je zde přednesen. To znamená, projektují se obě dvě trasy. Primárně máme zájem, aby byly vybudovány obě dvě trasy tramvajové tratě. Samozřejmě pokud by jedna z částí těch tras byla neprůchodná z důvodu třeba procesu posloužení na životní prostředí nebo jiných relevantních důvodů, tak je možné, že se část některé té trasy opustí, ale zájem investora i náš je, tak aby se dobudovala skutečně síť té tramvajové dopravy, vybudovat finálně obě dvě trasy. Děkuji. Pan Jurásek se vás ptá, pánové, zdali by v Porubě nebylo možné vyřešit situaci parciálními trolejbusy a tam, kde je plánován výstavba tramvajových tratí, postavit trakční trolejbusové vedení. Já se domnívám, že na tuto otázku už jsem částečně odpověděl, protože jedna tramvaj pojme v průměru až 3 autobusy, respektive trolejbusy, takže z pohledu kapacity a využití té kapacity tramvaje a s cílem jako sklidnit tu oblast, aby tam nejezdilo více vozidel, což by samozřejmě větší počet vozidel zase hlukově zatěžuje danou oblast, tak si myslím, že opravdu tramvajové řešení je to nejlepší možné. Děkuji. Jestli pan moderátor dovolí, doplnil ještě jeden postřeh, tady bylo řečeno velmi, velmi moudře a zasvěceně bylo hovořeno na téma rozdílu mezi tím trakčním vedením a mezi tím skladováním té elektrické energie v těch zásobnicích a jaké to má ekonomické aspekty. Já se přiznám, já jsem byl před 3 týdny na akci v Třinci, kde paní místní starostka, kterou já velmi obdivuji a podporuji, slavnostně křtila velkou flotilu elektrobusů, je to jedna z největších flotil v rámci celé střední Evropy aktuálně, 12 nebo kolik jich bylo a jsou na 3. místě v Evropě, teda gratuluju Třinci. A já jsem si až tam na místě uvědomil jednu věc, kterou jsem do té doby nevnímal, když mi tam jeden autobusák jako poklepal na rameno a říká, no to jsem zvědav, co to budou říkat ty komunikace a zejména ty zastávky. On ten elektrobus totiž váží 19 tun, jo, s těmi baterkami, s těmi akumulátory. To je o několik tun víc než běžný autobus, jo. Je taky dvakrát dražší. A samozřejmě i ta životnost těch akumulátorů je, nebo ten počet cyklů je omezen. Třinec v první fázi uvažuje, že ty elektrobusy nasadí v režimu takovém, že budou jezdit 150 km denně, jo, což je v zásadě téměř nula, mi přijde. Jo. Takže nehledě k tomu, že samozřejmě ta větší hmotnost toho vozidla přináší i větší otěry, přináší větší emise vlivem samozřejmě pneumatik a teda, takže není to jenom takové, není to jenom kapacitní úvaha, jo, jestli jedna tramvaj jsou 3 autobusy nebo 3 elektrobusy, ale je to komplexnější problém. Já jsem totiž patřil mezi ty, a já to hrdě přiznávám, kteří napřed se hlásili k tomu projektu, no jo, kdyby se postavila ta trať po Bedřicha Nikodéma, tak to by bylo fajn, kdyby tam jezdili ty tramvaje na baterky, jo, jenom jako na stravě ty troleje. Ale když se do toho člověk jako déle zahloubá, více zahloubá, uvědomí si všechny ty konsekvence, jo, tak já jsem musel naznat
tedy, že ta moje prvotní úvaha byla naivní a pak, když tady máme skutečně už to trakční vedení natažené po tom městě a i ty ekonomické aspekty týkající se ztrát v tom vedení versus ztráty z těch baterek, tak jednoznačně preferují to trakční vedení. Děkuji. Dámy a pánové, pomalu se blížíme ke konci našeho setkání a naší diskuze. Jsme zahlceni celou řadou dotazů od diváků živého přenosu. Já bych chtěl všechny v této souvislosti ubezpečit, že na všechny došlé dotazy odpovíme na internetových stránkách novatramvajporuba.cz a prostřednictvím našich facebookových stránek. Vaše dotazy se velmi často týkají konkrétních dotazů na úpravu tramvajových linek a dopravních spojení autobusových a dalších v rámci Poruby i celého města. Tyto bych skutečně odsunul k diskuzi přes webové stránky. Dále se ty dotazy velice často dotýkají konkrétních dotazů osob, kteří bydlí na ulicích, u kterých se uvažuje průchod nových tramvajových tratí. A zde bych tedy chtěl připomenout veřejné setkání s občany pana primátora a vedoucích představitelů dopravního podniku, které se uskuteční dne 11. dubna v Porubě ve sále Slunečnice, kde standardně zasedá porubské zastupitelstvo. Takže tam jste všichni zváni, ale chtěl bych všechny upozornit, že ty konkrétní údaje, které se k výstavbě nových tramvajových tratí vážou, budou tedy známy až z projektu a na otázky, jaké jsme třeba dostali od pana Daniela Kolbeho, jak tedy se konkrétně v metrech posune rozšíří cesta na ulicích Bedřicha Nikodema, budeme schopni zodpovědět až v závěru letošního roku. K těm dotazům, ale ke kterým se můžeme vyjádřit i teď, tak je tedy ten další dopad rozšíření tramvajových linek v Porubě a zde se množí dotazy na to, co nového bude v okolí Duhy. Zda tedy, jak se ta ústřední stanice, která už protnou obě ty uvažované trasy, dojde k nějaké výrazné úpravě, k nějakému dalšímu rozšíření v souvislosti právě s vybudováním zastávek nové tramvaje. Duha, prostor kolem Duhy hraje z hlediska dopravy, z hlediska veřejného prostoru jedno z nejvýznamnějších míst té stavby, té investice a jsme si toho plně vědomi. I proto klademe důraz při zpracování projektu a už v zadávací dokumentaci na výběr projektanta to bylo obsaženo, že pro tento prostor chceme, aby navrhl řešení nejenom dopravní projektant, ale aby mělo svou architektonickou hodnotu a samozřejmě, aby plnilo tu dopravní hodnotu s tím, že by mělo být posílena ta role pěšího v tomto prostoru, protože když ráno tím prostorem třeba procházíte, projíždíte, je zaplněno auty přijíždějícími z mimoměstských oblastí a i když je ta ulice u Duhy vybavena světelnou signalizací, tak ten pohyb pěších se kumuluje jo, v těch místech a ten tok těch aut tvoří takovou bariéru celého toho prostoru. Děkuji. Dámy a pánové, do konce našeho živého přenosu zbývá několik málo minut a já bych proto chtěl nyní vyzvat naše publikum, kde vidím zastupitele městského boru Poruba, vidím občanské sdružení Čisté nebe. Zdali by také oni chtěli k naší diskuzi přispět nějakým svým komentářem nebo otázkou? Prosím. Dobré odpoledne, tak já tady, aha, dobře,
Já zkusím teda tady, ať úplně nezavázím. Dobré odpoledne, já bych chtěla za Porubu teda říci, že jak jsme měli dneska jednání, už tady bylo zmíněné ohledně toho projektování, tak my skutečně chceme hodně klást důraz na to, aby celý ten prostor, a proto budu vyzývat i veškerý, kteří na to budou neustále pracovat, aby ten prostor byl příjemný pro pěší, aby tam nevznikaly žádné velké bariéry. To je pro nás celá zásadní. My jsme to dneska velmi výrazně opakovali těm projektantům, protože prostě nechceme, ať se z toho stane další Opavská, přes kterou nelze skutečně projít, ale je potřeba se tím územím zabývat z toho urbanistického pohledu velmi výrazně, ne pouze z toho technického, ale z toho urbanistického. Takže tady i někdo zmínil, že je to o tom rozhodnutí, že ne vždycky ta rychlost musí být to, co musí zvítězit, protože zase pokud tam pojedou tramvaje, které profičí a občan nám tam nebude schopen projít, tak to taky není ideální řešení. Takže my budeme určitě klást důraz na to, ať tento aspekt je jakoby zachován. Děkuji. Děkuji také za pohled z Poruby, pan inženýr Kozina. Kozina, čisté nebe. Já bych se trošku vrátil k tomu, my teď mluvíme hlavně o té Porubě, ale celá ta konference byla o moderní dopravě 21. století a jestli by mi mohli dopravní podnik říct i nějaké další plány, které jsou ve městě, jestli ty tramvaje se budou dále rozšiřovat. A za druhé, jestli máte dobře spočítáno, kolik stojí kilometr tramvaje, autobusu, trolejbusu, jakým způsobem se do toho započítávají ty investice, což asi není úplně jednoduché, a případně potom osobu autobusu, osobu trolejbusu, že jo? Protože to jsou dva údaje. Tak pokud to třeba nejde jednoduše, tak to můžeme udělat později, ty kilometry a ty ceny, ale ty plány v té Ostravě, ty by mě zajímaly na celou Ostravu, nejenom na Porubu. Samozřejmě náklady sledujeme a musíme se zodpovídat přepravci každoročně i průběžně a ty náklady pro větší názornost končí v takzvané jednici pro každou tu trakci, autobusy, trolejbusy i tramvaje a ta jednice končí v různých jednotkách. Jednou z těch jednotek je právě místo kilometr. To znamená, kolik stojí to jedno místo, které nabízíme tomu přepravci. A tady musíme říct, že ta tramvaj je to, co už říkal pan ředitel, nejefektivnější z hlediska nákladu, i když díky příznivým cenám CNG paliva se ten autobus přiblížil té tramvaji. Ano, do toho započítávají mzdy řidičů, odpisy, jo, což je vlastně autobusu cesta ne, ale jsou tam zase samozřejmě jiné spoplatnění, ale to je obecně jo, ten nepoměr té kolejové dopravy a silniční dopravy, kde třeba Švýcarsko na to jde jinou cestou a daleko více zvýhodňuje tu kolejovou dopravu finančně oproti té silniční dopravě. U nás je ta silniční doprava de facto dotována oproti té drážní dopravě. Díky. Ještě plány na rozšíření dopravy, hromadné dopravy v Ostravě? V tuto chvíli se soustředíme z pohledu kolejové dopravy na rozšíření tramvajové tratě v Porubě. Na stole nemáme žádný aktuální plán na rozšíření, nebráníme se mu principiálně. Naopak bychom ho i vítali, ale nespracováváme v tuto chvíli žádnou studii na další rozšíření. Jestli dotaz směřoval k tomu. Jinak samozřejmě zásadně chceme obnovit vozový park. To znamená, chceme obnovit vozový park především v oblasti tramvají, nových tramvají. A o tom už jsem hovořil, že jeden velký tender máme za sebou, jeden před sebou. A co se týče autobusu a trolejbusu, tam spíš směřujeme k té elektromobilitě a k odstranění dieselových autobusů. Pan primátor? Ne, to je zásadní a pan předseda představenstva to řekl v té poslední větě. Já bych rád a snažím se to připomínat. Ostrava je první velké město v rámci republiky, které zahlásilo, že za rok a půl nebo do roku 2020 tady nebudou jezdit nebude tady dieselová trakce ve veřejné dopravě. Dneska máme v těch vozidlech v MHD nějakých 72% nízko a bezemisních vozidel chceme se dostat na 98% s tím, že ti 2% to bude rezerva pro případ nějakých havárií, když vypadne proud nebo
nebo nám tady někdo zastaví dodávky CNG, ale jinak jako normálně v dopravě budou jenom prostě elektrovozidla a CNG autobusy. Jinak ještě tomto pan ředitel určitě myslel, ale nezvýraznil, kromě nových tratí, a aktuálně se skutečně řeší ten sedmák, osmák v Porubě, je to i modernizace těch stávajících, to tady bylo také řečeno, takže není to jenom o tom, že bychom se soustředili na ty nové tratě. Jako v zásadě možná jakýsi námět do budoucna je tramvajové spojení s promyslovou zónou Hrabová, kde bychom to mohli začít počítat, protože těch uživatelů tam v té oblasti přibývá. Jsou tam nové investice, už tam dneska je 9000 lidí zaměstnáno na 3 směny. Jsou tam nějaké nové projekty, já myslím, že se tam to dostane na 12-14 tisíc zaměstnanců a tam už to začne být ekonomicky zajímavé. Děkuji. Tak zůstává nám krátký čas na poslední dotaz z publika. Prosím. Dobré odpoledne. Já jsem z té opačné strany pólu. Jsem starosta Puskovce Stanislav Piš, kde mám svým usnesením zastupitelstva městského obvodu dáno úkolem bojovat proti tramvajové trati. Tudíž bych se chtěl zeptat, jak to dopadne, nebo oni se pořád ptají, ti zastupitelé, jestli to má nějakou cenu, nebo nemá nějakou cenu dále bojovat. A když vám řeknu, že ne, tak přestanete bojovat? Mám to dané úkolem. Ne, pane starosto, já vás chápu, jo, já vás tady z toho nechci nějak zkoušet ani obviňovat. Rozumím situaci v vašem zastupitelstvu, já to nechci ani nějak teď dále hrotit. My jsme teď ve fázi, kdy se snažíme trpělivě vysvětlovat všechny aspekty toho projektu. My se nějak zásadně nepohneme dál do chvíle, než budeme mít na stole tu dokumentaci pro územní rozhodnutí, kde budeme moci konkrétně odpovědět na ty technické dotazy, včetně toho, kolik stromů se pokácí a kolik se nově vysadí, jaký zábor půdy bude jaksi směrem od středu vozovky nutný a tak dále. Jak ty informace budeme mít na stole, já bych si velmi přál, kdybychom mohli ještě jednou ten dialog obnovit, kdybychom my přijeli za vámi nebo by za námi, nebo se setkáme na neutrální půdě třeba ve Svinově někde nebo Martinově, a tam pohovoříme, jo, a bez jakých pejorativních teď nádechů. Já si fakt myslím, že je to jenom z neznalosti nebo z nějakých obav z neznáma. A já bych vás nejradši všechny Pustkovany pozval do Vídně a projet se, nebo aspoň do Katovic, a ať se projedete novou moderní tramvají a možná fakt by ty klapky možná z očí trochu poklesly. Jo, ale budu rád, jestli ten dialog budeme v něm moci pokračovat a já pořád doufám, že vás přesvědčíme. Je tu pozvánku na takovou trať, jsem dostal do Košic, pan Mihalík a já. A jelikož jsem proti, nebo musím být proti, takže tam nejedu. Děkuji. Děkujeme také, dámy a pánové. Více se nám do našeho dnešního živého přenosu a na toto setkání odborníků bohužel nevejde. Jak jsem již řekl, všechny dotazy, které nám sem došly, zodpovíme poctivě prostřednictvím internetových stránek novatramvajporuba.cz. Na otázky veřejnosti vám pan primátor a zástupci dopravního podniku odpoví dne 11.4. v rámci veřejného setkání s občany v Ostravě v Porubě ve Slunečnici. A já bych chtěl znovu připomenout, že jakékoliv otázky, které k výstavbě nové tramvajové trati v Porubě a provozu dopravního podniku chce veřejnost, ať už zástupců města nebo dopravního podniku položit, tak k dispozici jsou funkční internetové a webové aplikace. Chci vám všem poděkovat za účast na tomto setkání. Přeju vám šťastnou cestu do Katovic, Brna a Prahy a vám u televizních obrazovek, s vámi u televizních obrazovek se pro tuto chvíli loučím a těším se na setkání někdy příště. Hezký zbytek dne.